Občané Úvalna se mohou pyšnit nejen krásnou obcí, nyní mají také nová turistická odpočinková místa, která lemují cyklostezku do Neplachovic. Ta byla velkým projektem představitelů zúčastněných obcí. Po zdárné realizaci byla nyní nová cyklostezka spojující české a polské obce slavnostně otevřena. Tak dneska jsme se sešli tady v Úvalně, aby jsme otevřeli a zahájili projekt mikroregionu Opavsko-Severozápad na informační a turistické cíle v této dané lokalitě. Naším partnerem je polská strana, tento projekt je financován z Evropské unie a je do něho zapojené 9 obcí mikroregionu. Celý projekt má za úkol podpořit turismus v regionu Opavsko-Severozápad. V rámci celé akce byla v okolí stezky vybudována odpočinková místa, která jsou také informačními body. Každé místo je vybaveno lavičkami a informačními tabulemi, které označují zajímavá místa mikroregionu. Dnešním dnem jsme se sešli zde v Úvalně, aby jsme tento projekt zahájili a otevřeli cyklotrasu, která s tím souvisí. Takže vážení přítomní, dovolte mi vás přivítat dnes v tuto chvíli slavnostní, kdy jsme se ujali toho, aby jsme zahájili oficiálně projekt, na kterém jsme pracovali skoro rok a půl. Takže šanovní přijatelé, goště, proszę pozwolić mi tutaj, żebym państwa tutaj przywitał, żebyśmy rozpoczęli projekt, na którym pracowaliśmy niemal rok i pół. Witam was tady a zacznę najdřív naszymi hosty z Polska. Z gminy Branice, takže vítáme vás. Vítáme państwa tutaj i przywitam tutaj właśnie najpierw naszych gości z Branic. Potom zástupkyně Euroregionu Pradět. Potem představitelky Euroregionu Pradět. Dále bych chtěl přivítat naše samozřejmě tady starosty těch členských obcí mikroregionu Opavsko-Severozápad. Chtěl bych teď přivítat burmistrzów naszych członskich gmin, które właśnie są tutaj w naszym mikroregionie, północny Opavsko-Zachód. Pro příchozí bylo připraveno občerstvení, zejména pak energetické nápoje a hroznový cukr se na více než 10-kilometrovou trasu hodili. A potom pojedeme s polskými přáteli asi 12-kilometrový úsek, který zakončíme v obci Neplachovice. A tím bude teda projekt oficiálně zahájen. Po slavnostním zahájení, kdy promluvili hlavní aktéři projektu, vyrazili čeští a polští příznivci cyklistiky na trasu. Na tento den byl vytyčen okruh Úvalno do Bránice a Vysoké v Polsku, pak zpět do Čech, Holasovice a Neplachovice. Po příjezdu do Neplachovic čekalo na vytrvalce společné posezení s občerstvením. Vážení přátelé, připijím na zdravíčko. Ať na to naše nové turistické cíle jsou viditelné, zkvětají, ať ta cyklotrasa teda přitáhne spoustu a spoustu nových turistů, cyklistů. Díky štědrým fondům Evropské unie byl celý projekt spolufinancován a zainteresované obce tak mohly ponížit své náklady. Z Úvalna Lenka Racko.